Českou vlajku a jiné symboly mezitím zneužili prodavači strachu, dezinformátoři a mnoho lidí se špatnou motivací. Většina z nich je prodlouženou rukou staré lokální mocnosti, Ruska, které by nás chtělo zpátky. Mimo touhy po své zašlé slávě i proto, že se u nás zkrátka žije dobře. Jsme bezpečnou, dostatečně bohatou a stabilní zemí s nezpochybnitelnými úspěchy. Je toho mnoho, co nám mohou vzít. Jakoby se ale mnohým lidem pořád nechtělo uvěřit, že absolutní zlo existuje. Jakoby se tomu těžko věřilo, dokud nám nestřílejí do oken, nepopravují nás na ulicích a neunášejí naše děti. Zkrátka, dokud u nás nedělají to, co kousek od nás, na Ukrajině. Skutečné zlo je vytrvalé, přemýšlí na několik let dopředu a lidský život pro něj nemá hodnotu. Nepotřebuje další a další impulzy. Konat zlo je jeho podstatou a nutností k přežití. Nutností k přežití. A to je fakt, který je třeba si uvědomit především. A to i ve chvílích, kdy se bavíme o tom, jestli zbrojit nebo ne. Rusko dobře chápe, že vystaveno pravidlům kultivovaného světa nemůže vyhrát ani držet krok. Proto je pro něj jediná šance přijít k šachovnici a celou rozehranou partii schodit ze stolu. Nesmíme to dovolit, protože my na rozdíl od nich máme co ztratit a ve světě pravidel jsme i bez velkého nerostného bohatství úspěšní. Rusové investovali spoustu peněz a času, aby se naučili naleptávat různá společenství. A daří se jim to skvěle. Na každý národ, mimo ty úplně nejvzdělanější, našli nějakou cestu, nějakou skulinku. Z našich tolik milovaných sousedů ze Slovenska si udělali svou laboratoř a zjistili, jak rychle je možné demontovat instituce ve vyspělé zemi. Já ale věřím, že co jde moc rychle, narazí do zdi. A že v každé historické situaci lze najít řešení, lze najít světlo. I když to světlo nese jen málo statečných lidí.